Ahoj lidi, já vás zdravím, tady Vlčák a vítám vás u pokračování ze hry World of Warcraft. OK, takže. Co jsme minule skončili dělat? Já ani nevím. How are you? Havária. See you soon. What can I do for you? Safe travels. Takže, Hej, jak to, že tam... Co? Co? Defend Ambersteel Ranch? Před kým? Teď jsem na Ambersteel Ranchi. Koho tady máme jako... Hej, what the fuck? A proč příští tamhle votač? Tam kradli určitě. Tak jo, další šup, jdeme. Máme medvěda. Ten medvěd nám docela dost pomáhá. Utoč. Mám málo toho, to jo. Šup, jdeme. Rozčilíš, otoč se tam, ať to nevypadá jak blbě. Dobrý. What's on your mind? Ne. To bylo. Keep your feet on the ground. OK, takže. Teď máme tady nějaký úkol. Watch your back. A tady máme nějaký úkol. Welcome. Welcome. Keep your feet on the ground. Čekej, bečkej, nějaký divný. Jo, tudy. Nějaký úkol je tady a nějaký je tam bez pod stůl, nebo jako Red Funk of Vangaš, nebo jak se to jmenuje. Jo, Vagaš, ne Vangaš. Teď je to jedno, teď je to skoro stejný. Jo, to jde v klidu. Dobrý. Máš? Můžu stahat z kůže? Jo, tak tenhle zrovna jde, aha, dobrý. Jsem si teďka nebyl jistý, jestli to umím. Já to umím, jenom to nejde. Ej, ty se zaseknu o maso. No nevadí, no, to se nedá nic. Já se omlouvám, já se tady podívám. Ne, nepodívám, ale ne, dobrý je to. To už jsem z toho jenom zblblej, tak je to dobrý. Doufám, že vám Vovko trochu chybělo, aspoň mám trošku dilema, jestli mám nebo nemám pokračovat s a počkej, jak je mám recoveret. Mám pokračovat s GTAčkem, s pětkoma. Poněvače? Hej! Poněvače, protože... ta sledovanost toho GTA 5. Nic moc. Recover 6.
Tak to nechápu. To nechápu jako. Hej, já nevím, co s ním má. Tady v itemech nic nevidím. Zamiluju tyhle questy, když nevím, co mám dělat. You need to get fairly close to them and give a sharp whistle to get their attention. No a jak to mám jako udělat? To mi řekněte, jak to mám udělat? Jak mám zapískat? Ty vole. Aha. Aha. Tak to mě skutku nenapadlo, že bych jako zapískal tímto způsobem a očividně to ale bude přesně to, co mám udělat. Skada, hej, tady něco chybí, ne? Ni. Ok, zkusíme to. No hele, fakt. Fakt to po mně chce, abych udělal tohle. No to by mě nenapadlo. No tak jako napadlo mě to, ale trvalo to. Výborně, stáhneme. Ale není to někde. Co tady to není? To se s tím musím psát, ach jo. Hej, neutíkej! Teď mě utečeš, tyjo. Tady budu pískat. Hele, stůj, jo. Hele, tady si můžeme zatěžit. Kopr nemáme. Tam je někdo na čopru. Čopráky nemáme. Dávali ho zadarmo horďákům. A v té době jsem o tom nevěděl, neměl jsem ani zaplacený jako... Jsem chtěl říct nájem měsíční, vovka. No neměl jsem zaplaceno, takže nic nemám. Dobrý. Ještě, že to tady není nějak extrémně složitý, jo, ale většinou vám to hodí nějaký item, no, tak mě zase nápadlo, že budu muset pískat jako pískat. Ale to je taky tím, že vlastně za Alianci. Za Aliance jsem hrál akorát. Akorát, když jsem s Vovkem začínal. Jako když jsem to zkoušel Vovko úplně poprvé. To bylo ještě. To ještě nebylo ani Burning Crusade. Tak. To jsem zkoušel Taurena. What can I do for you? Off with you.
jsem zkoušel za Taurena, hrál jsem za Taurena. Havaria. Havaria. A... máme level 10. Boží. Počkej, to už od levelu 10 jsou talenty. Co si dáme? Beastmastery, no asi nejspíš jo, to je nejlepší. 8. Kill comment. Já. Ale se mi nelíbí, že mě to házíš takhle sem, ty debile, vole. Interface. Display. Ne. V čem to je? Oh, action bars. Bottom, bottom, right, right. Jo. Tame Beast, to si dáme, to budeme používat minimálně, tak to si dáme sem. To sem někam. Beast lore, gather information about the target beast. To si dáme sem. Dismiss pet, to si dáme sem. Call pet 2. Nemám pet 2. Ale to si můžem dát takhle. Kill command, to si dáme na 4 třeba, stone skin. To si necháme třeba tady, dobrý. Ček to musí tam nějak urovnat, způsobit. Jo, zapomněl jsem si obléknout, jo. Oblékl jsem si to? Jo. Ty jsem si nebyl jistý, hej, tyjo, jestli jsem si to opravdu oblík. A teď mám jít. Help for the quarry. OK. Oh. No tyjo, to víš, že to slyšíte, ten zasraný čokl venku štěká, pardon, já se omlouvám. Já jsem si nechal vykopený okno, protože venku se zatáhlo, vypadá to, že bude pršet a doma je teďka takový dusno vedro a vůbec jako zvenku ten příjemný vzduch vůbec nejde dovnitř. Takže vůbec nevím, co z toho bude nebo nebude. Ok, počkej, co ty tady máš? Assist. Výborně. To samozřejmě to chci. Jo, Peter Polygains. Maximum health after the expires. Jo, dobrý. A kde na to jdeme dál? Jo, takže já jsem vlastně, jo. Takže před Burning Crusade jsem poprvé zkoušel Taurena jako svoji první postavu. Vůbec. Ale furt mě to padalo, bylo to nějaký takový pochybný. Bylo to fríčko samozřejmě. No. Nicméně, potom jsem začal hrát opět na fríčku. A to jsem začal hrát chvilku před vydáním Burning Crusadeu, pak vydali Burning Crusade. To jsem ještě hrál na fríčku. A pak vlastně na tom fríčku, kde jsem hrál, byly nějaký problémy a to, že vlastně s příchodem Lich Kinga bude i vibe a podobně. Tak už jsem se naštval, protože hlavně kvůli těm problémům, že bude vibe, že jako se budou mít majitele serveru a nějaký takovýhle kraviny, tak se... takže vlastně se to bude komplet začínat jako předělávat, takže to jsem se rozhodl, že přejdu na Ofiko. Takže vlastně já před vydáním Lich Kinga jsem přišel na oficiální server. Takže to jsem ještě chvilku hrál.
jenom Burning Crusade, pak vyšel Lich King a od té doby už hraju jenom na oficu a nenapadlo by mě ani zkusit hrát na fríčku, protože jako ani nevím, co bych z toho měl mít třeba. Nevím, nebavilo by mě to. Přece jenom ten oficiální server má daleko víc možností. Hra je to daleko víc lidí asi podle mě, no. To je sporný, no. Jako určitě na oficu hraje víc lidí. Ale zrovna u nás, jestli víc hraje na oficu nebo na fríčku, tak bych se asi netroufnul říct, že na oficu. Víme, jak to u nás funguje s tím, když se má za něco platit, takže... Takže asi tak. A tak třeba tohle chápu, no, tak... Vovko je třeba mířený pro... Není mířený pro jednu věkovou kategorii, je víceméně pro všechny. No a ono... Třeba když bude v oblibě pro mládež, tak pro děti, tak jako ukažte mě děti, který si můžou dovolit platit 3 kila měsíčně, nebo rodiče jim to budou platit. Plus ještě tu hru, že jo. Tak kdybych něčím takovým přišel za mámou, tak si to dokážu představit. Zbláznil. 300 měsíčně za tohle. A ještě to stojí tolik a tolik, už to není tak hrozný. Teď si koupíte ten Battle Chest. A jsou různý akce slevový a podobně, takže... Takže je to v klidu, jo, ale... I tak. To nějaký peníz sežere, takže... Já teď nevím, že se ještě jsem žádný nenašel. To bylo asi tady vevnitř. Chvilku jsem přemýšlel, že bych něco jako takhle za kamerou mohl postupovat dál, pak jsem si řekl, ne. Prostě jednou je to let's play a v tom let's play má být všechno. To zabo. Já pak tě mám. Okay. Jo. Já jim vlastně musím dát. Takže. Takže jak říkám, přemýšlím, jestli budu pokračovat. Co pro mě můžeš udělat? Portni se, hele. Ty jo, já budu mít plný inventář, to je špatný, to je špatný. Nějak musím udělat. Přel bych batušek. Jo, takže... Nevím, co jsem... Jo, to GTAčko, nevím, jestli s ním budu pokračovat, nebo ne. A tak já chápu, že on je zase tak asi zábavný. Pojď. Sumosum, hej, ty jsi mi ho čornul. Byl můj. Ale tohle budu mít poslední. Výborně. A tady jich je dost. Tady jich je dost. Co ještě mu stihnu tohohle čornout? Ne. Hajzl. To je hajzl. Táhni. Snáším gnomy. Snáším, ale.
Jako fakt je nesnáším. Nevím proč. Ale vždycky mě gnomové vadili. Jako nemám rád troly, trolové se mně nelíbějí. No za kobliny bych taky hrát nemohl. Tak, tohle bychom měli. Ale já doufám, že mě půjde potvrdit quest, když vlastně mám plný inventář, doufám, že mě to tady... Ježiš, kudy se leze nahoru. Tady někde, ne? Jo, tady. Dobrý. Doufám, že je tam nějaký obchodník, u kterého se dají opravovat věci a podobné věci. Dick bude artefakt, The Cold Barquery. Hej, tohle nemám. Hotový. To nemám. Počkat, to je Mink Trainer. Hele, tady je výborně. Tak tohle prodáme. No, počkej, tam to se asi nemusel zrovna. To je jedno. Řeším, nemusíme schovat za super všechno. OK. Takže tady doplníme questy takhle hezky. Si oblíkáme kalhoty nový. A tady ještě. Ale nový boty. Výborně. Dobrá, no, takže vlastně ne, v pohodě, mám to splněný. Mohl jsem asi něco vykopat, ale tak, to prdím. Jo, tak teď se ještě vezmem úkol. A Badroom and Badroom's Post. Jo. No a tím bychom pro dnešek končili. Takže já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu z Vovka. Mějte se a ahoj.